Dámy a pánové, vítám vás u další epizody hry Metal Gear Solid. Minule jsme se setkali zde na záchodech s Meryl, která na nás čeká už venku, aby nás navedla k další místnosti, respektive aby nás posunula dále k příběhu. Nebudu říkat přesně, kam nás zavede, to se nechte překvapit a vy, co jste to hráli, tak vy moc dobře víte, kam nás zavede. Tak jo, já si musím asi vzít něco. No, teoreticky nemusím si brát nic, stačí jenom tady nechat tu kartu a uvidíme vlastně. That's strange. There's no guard. What happened to the music? I'll keep a lookout. Make sure you're ready, okay? Mně se líbilo, jak řekl what happened to the music, protože když jako přestane hrát hudba jako ve videohře, tak je to nějaký sasy a stejně se cítí Snake. Takže well, samozřejmě, že stejně se stane. A já jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl minulé říct. No, nevadí, jdeme tudy. Tak, už hraje hudba. Už to začne. My head. Oh, it hurts. What's wrong? Don't come here, Snake. Are you okay? What happened? Not yet, teda. I'm fine. Okay. Let's go. Come on, Mr. Foxhound. The commander is waiting. Mr. Foxhound? Nemám se báti. Jo. Jsem si chtěl podívat, porozlídnout a nějak se nedostal příležitost. Cože? To je nějaký sasy. Já nemůžu dát first person. Jen vidím, že Meryl na mě kouká. Já se nemůžu ani hejbat takhle. Bruh. Boys, to bylo omylem. Snake, how do you like me? What the? Do you like me? Hold me, Snake. What's wrong? Oh, hurry, hurry. Make love to me. I warn you. Who's that? You don't like girls? What the hell? Snake, Meryl's not herself. Don't use your weapon. It's Psycho Mantis. He's controlling Meryl. That tune is his mind control music. Don't use your weapon. Try to knock her out. Tak to jsem zvědavý, va? Hlavně, že tady mi dává hra vole náboje do zbraně. To by bylo lepší asi. Au! Nice. A je to tam. Useless woman. Up to camouflage, huh? I hope that's not your only trick. You doubt my power? Now, I will show you why I am the most powerful practitioner of psychokinesis and telepathy in the world. No, there's no need for words, Snake. I'm Psycho Mantis. That's right. This is no trick. It's true power. It's useless, I told you. I can read your every thought. What the hell? Už po mě hází. Dáme tady moje zbraň, že proč bychom na ně byli hodní? Možná bychom si měli vzít Kom na dalton was working damage. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. To bychom měli dát ration radši. A schovat za něco. Já se netrefím. Auj. Hold, nemáme aimbot, no. What the hell? Tady mi se hodil zase ty googles. Ty vole. Bráškovi teda jako neubíráme nějaký velký pecky. Nice, už je modrej. Easy. Tady to nebylo easy, kámo. To bylo pěkný. Why? To mám říkat já? To jsem dostal zase hit úplně out of nowhere. Protože to hra na klávesnici, vole. Jsem vyvrhel. Používám Meryl, že? Tak hold on. Si musím bavit. Musíme jí zbavit. Vole, to bylo hodně špatný. What? Zase jsi... No co mám udělat teď, vole? Stop, Meryl! What? To jsem úplně nechtěl. To nevypadá dobře. To vládání stejně funny, to. Když bychom použili Nikitu na ní. Nám se vždycky port, ne? To nemá cenu. Nebo třeba ty goggles. Night Vision nepomůže. A ty thermal by měly pomoct vždycky. Zkouším nějaký to taktiky, který nevím, jestli bude fungovat. Nice. Fajn. You are getting close. To bylo dangerous. Yes. Colonel, your niece is going to be okay. Thanks, Snake. I owe you one. Now that Mantis is beaten, Meryl's brainwashing should wear off, right, Naomi? Yes. But why did you go so far out of your way to save her? For Campbell's sake, or maybe it's because you like her? I don't want to see any woman die right in front of me. Oh, really? Since when did anybody's death bother you so much? Naomi, it's true that Snake has killed a lot of people, but that doesn't mean he doesn't have a heart. It's okay, Colonel. She's right. So, you used the other... I wasn't able to read the future. A strong man doesn't need to read the future. He makes his own. Perhaps so, but I will read your future. Metal Gear's underground maintenance base. You have to go through that hidden door. There's a hidden door behind the bookcase. The overland route. It's blocked by frozen glaciers. Go past the communication towers. And use the tower's walkway. Why are you telling me this? I can read people's minds. In my lifetime, I have read the pasts, presents, and futures of thousands upon thousands of men and women. Oh, gross. And each mind that I peered into was stuffed with the same single object of obsession. That selfish and atavistic desire to pass on one's seed. It was enough to make me sick. Every living thing on this planet exists to mindlessly pass on their DNA. We're designed that way. And that's why there is war. But you are different. You're the same as us. We have no past, no future. We live in the moment. That's our only purpose. Humans weren't designed to bring each other happiness. From the moment we're thrown into this world, we're fated to bring each other nothing but pain and misery. The first person whose mind I dove into was my father's. I saw nothing but disgust and hatred for me in his heart. My mother died in childbirth, and he despised me for it. I thought my father was going to kill me. That's when my future disappeared. I lost my past as well. When I came to, the village was engulfed in flames. Are you saying that you burned your village down to bury your past? I see that you have suffered the same trauma. We are truly the same, you and I. The world is a more interesting place with people like you in it. I never agreed with the boss's revolution. His dreams of world conquest do not interest me. I just wanted an excuse to kill as many people as I could. You monster. Let him talk. He doesn't have much time left. I've seen true evil. You, Snake. You're just like the boss. No, you're worse. Compared to you, I'm not so bad. I read her mind as well. Meryl's? I saw you there. You have a large place in your heart. A large place? Yes, a large place. But I do not know if your futures lie together. I have a last request. What is it? My mask. Put it back on. Okay. Like this, other people's thoughts force their way into my mind. Before I die, I want to be by myself. I want to be left alone in my own world. I'll open the door for you. If you want to find your future, go through that door. This is the first time I've ever used my power to help someone. It's strange. It feels kind of... Let's go, Meryl. I'm sorry. Meryl? How could I let Mantis control my mind like that? If you're gonna doubt yourself, I'll leave you here. You're right. Never doubt yourself. Just let it make you stronger. Learn something from it. You're right. I'm sorry. I won't do it again. Snake, can I ask you something? What? About what Mantis said. I was just wondering. What? What's the problem now? Oh, no, nothing. So, tell me, Snake, what's your name? Your real name? A name means nothing on the battlefield. How old are you? Old enough to know what death looks like. Any family? No, but I was raised by many people. Is there anyone you like? I've never been interested in anyone else's life. So you are all alone. Just like Mantis said. Other people just complicate my life. I don't like to get involved. You're a sad, lonely man. Come on. Maldek, yeah. You're a sad, lonely man. Nebylo fajn si vlastně... Nebylo fajn si to sundat. Mailing. The tongues of dying men enforce attention, like deep harmony. Snake, people don't normally lie with their dying breath. I think he was telling the truth. Maybe you should believe him. Please, Snake, don't give up. To se můžeme podívat po okolí, I guess. By mě zajímalo, co to je vůbec za persony tady. Co to je vůbec za lidi. Meryl. Nejde do toho boku. Nope. Ajky, vole. Teď to bude dost problematický. Wolf dogs, half wolf. Half husky. How do you know so much? I ride dog sleds. I'm a musher. I'll take point. Snake, you follow me. Počkej, you follow me. A ty zdrhneš, co? Hm, hezky, jo. Skvělá to žena. Hold on. Já potřebuji asi night vision. To kudo našla vůbec, tady není žádný radar, nic. Absolutní nothing. Jo, velká černota. Jo, tamhle. To proč... Teď ji vidím. Čeká tam a myslí si, že tu cestu nalezneme bez nikoho, sami. A to tam říkala, že vole to dáme skrze její pomoc, že ona nám pomůže, že ona nám ukáže správnou cestu. Tohle ta, tak je celá. Jo, tady to vypadá jako správná cesta. Hold on. No to je pesán. Polopesán. Polovlok. Damn son. Snad si nás nevšimne. Hold on. Já si myslím, že půjdeme někam dolů, tady. Oh shit. Jep, to byla správná cesta. To možná... Nebo taky ne, ty vole. Fuck. Hm? Tak to je fakt bombový. To kudy tady Meryl šla, ty vole? Máme aspoň něco, co jako připomíná tu Meryl, ona neměla žádný problémy. So. Tady taky něco je? What the hell? Ty kokos! Možná bych měl... Tady to vypadá ještě... Real. Protože to možná už jsme tam, kde máme být. Oh yeah. No, to je mommy. Snake, what's wrong? I thought you were good with dogs. Asi jsme moc přísní, no. Proto nás nemají rádi. Jdeme trošku dál. Bruh, on jde hajat. Škoda, že nemůžeme přímo ovládat tu kameru, je to takový omezenější, nemůžeme se kouknout všude. Není to tak citlivý. To je 5, doufám. Oh yeah. This place is mine. I'll take point again. Stay back, okay? No, tak tentokrát to fakt ukáž. And since we can't use the mind detector either, leave it to me. Jo, ona tam zanechá stopy. So, what do you think? Pretty good, huh? How did you know where the mines were? It sounds weird, but when Mantis dove into my mind, I was able to see where the mines were placed. Are you impressed? Well, a little bit. Only a little? Yes. Tak jak to mám sakra rád. Zatím pohoda. Pane bože. To má dobrý úhel, no. Meryl. What is it? Meryl, get down. Meryl. Me they want. Even I know that. It's the oldest trick in the book. The sniper's using me for bait to lure you out. Damn. Shoot me, Snake. No. My gun. I can't reach it by myself. Don't move. I promised. I wouldn't slow you down. I can still help. I I want to help you. Quiet down. Save your strength. I was a fool. I wanted to be a soldier. But war is ugly. There's nothing glamorous about it. Snake, please save yourself. Go on living and don't give up on people. Don't forget me. Now get out of here. Meryl! Damn. Snake, it's a trap. The sniper's trick to lure you out. The sniper's waiting for you to go and help Meryl, so he can pick you off. Don't do it. Must be Sniper Wolf, Foxhound's best shooter. Snipers usually work in pairs, but this one's alone, huh? I know her. She can wait for hours, days, or weeks. It doesn't matter to her. She's just watching and waiting for you to expose yourself. Maybe so, but Meryl can't hold out that long. Snake, can you see Wolf from where you are? There's nowhere to hide between here and the tower. She must be on the second floor of the tower. If Wolf is in the communications tower, she can see you perfectly. It's the classic sniper's position. At that distance, you won't be able to hit her with a standard weapon either. You'll need a sniper rifle. Colonel, take it easy. I'm gonna save Meryl, no matter what it takes. Okay. Thanks. What's wrong, Naomi? Nothing. I'm just surprised you're willing to sacrifice yourself. You got the genes of a soldier, not a savior. You trying to say that I'm only interested in saving my own skin? I wouldn't go that far, but... I don't know what the hell my genes look like, and I don't care. I operate on instinct. Like an animal? I'm going to save Meryl. I don't need an excuse. Okay. And I'm not doing it for someone else, either. I'm gonna save Meryl for myself. Colonel, don't worry. Snake, thanks. I understand. I'm sorry. Takže my vlastně potřebujeme sniper rifle, potřebujeme pušku, protože takhle, co máme teď, to nic nemá takový dostřel. Oh my god. A teď musíme zjistit, no pamatovat si, kudy máme jít, že? Hm, tak to je hezky. Když někomu zavolám, třeba na Staše. Sniper rifle. You cannot save the girl either. Find a sniper rifle. It is the only way to save Meryl. Bruh, ale potřebuji se dostat zpátky. Já si nepamatuju tu cestu přesně. The most important tools you need to be a good sniper are the senses that you were born with. No amount of training can change those. If your senses are dull from the beginning, you'll never be a great sniper. Oh my god, ty vole. Já jsem to čekal, já jsem to kurva čekal, kámo. Jo, let's go. Sedím, že jsem to zvládl, jo. Takže fellas, my musíme se vrátit úplně někam, ty vole, na začátek hry. To vypadá nějak nastrašidelně. No, není tady Meryl, co, vole, to bys mě kousl, ty hajzle. Jako nic tam moc nechce. Rychle nějaký noční vidění, hlavně se toho najíst. What the hell? To kdybych to hrál na No Hit Run, tak už jsem to dávno projel, tyhle. To je pár nadějně. Tak a tady to je, myslím, že cesta spát. Let's take the road. Já jsem si to mohl teoreticky vzít tu snipu, tyjo. A teoreticky jsme tady nemuseli se teď vracet. No nevadí. On tam mě čurá? Jaký to můžu čurat, vole. Já jsem vyčuraný jedinej, vole. Tvé, teď tady přemýšlím, jak daleko vlastně musíme jít. B2 nebo B1? Máme jedničku. Podle mě musíme se vrátit úplně na žádné. Jo, tady nemůžeme používat zbraně, že? Haha, jsme lakaři podle mě, easy. Ta sniper rifle bude 100%, tam kde jsme nalezli třeba Claymore. 100% tam. Claymore, granáty, famase a tak dále. Co? Od kdy? Mám, já potřebuji něco jiného, než tam to... Mám... Co je to DSP? Jo, to aby se nám neklepaly ty ruce. Tady hlavně má být Mind Detector. Těch min tady mnohem více než předtím. Ani mě štou ty kamery, teda. For some reason, tady je mnohem. No mnohem, prostě jsou tady nově, že jo? Ty vás bojím. Oh boy. Já koukám na ten radar pořád. By mě zajímalo, jak to má člověk, který prostě má radar vyplay kvůli obtížnosti. Jo, my jsme ji vzali za, jo, to je super. Když to přeplazíme z opačné strany, tak si to vezme. Cool. Very cool. Co tady? To je myslím, že bude... No, už tady nic není, actually. Tak a co teď? Někdo dole podle mě je. Může mít výtahem, actually. Basement 2 možná. It should be. Hm, to je borec nějakej, ty vole, nadupanej. Ty vole, já jsem se tak kurva lék, ty vole. Nikita missile. Borci si zase uvědomují to, že prostě já teď jsem v nouzi a potřebuji nějaký sniper. A nevím, jestli to je vůbec... Má cenu, a tak. Famas, to máme. To je level 1, respektive 0, tam není nic. To je level 1, že? Yes. Granat. Jich tady je, to. Ty granáty jsou stejně tady hrozně takový jako... Jdem na... nějaký prostě specifický situace. Oh boy. Tady bych to radši uložil. To radši uložíme. Mailing. What's up, Snake? Jak se máš? In China they say, rashness brings success to few, misfortune to many. Snake, go forward when it's safe, but retreat when there's danger. You'll just have to play it by ear depending on the circumstances. Mhm. To možná poseru. Ne. To vypadá dobře. Real shit, PSG mám, to bude ono. We did it. You got a PSG-1. You can use that against Sniper Wolf. Hurry up and save Meryl. Já si myslím, to bylo. Easy. Odoho. Tvoje, to je tak složitý. Boys. Okay, we did it, We are the best. Kdy ten borec odejde? Hm, to musím pak obejít, že? Oj! Co je tady? Jednička, jo. C4. Are you serious right now? A ten... nebo tak nějak. Nikita, no Famas. Tak musíme říkat zpátky. No teoreticky, počkej, ho. Můžu jít úplně dozadu, tu nevidí, doufám, že mě nevidíš. Nejsem teď v řiti. Shit. My máme C4 hlavně. Tam vzadu myslím, že jsme něco nevzali. Hold on. Tady něco bylo. Tak. To prčic. Surprise. Właśnie, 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 właśnie. Dwa. Kamera. Hold on. Ok, to asi bych měl použít, ale Chef Grenade máme, ne? K čemu taká kamera to? Jo, můžeme brát fotečky. Oh shit, Sherlock. To je šestka, že? What the hell? Ration to mi dej. Počkej, takže fotky říkáš, jo? Damn. To je dobrý, to má větší citlivost. Ha. Fotečky naší Meryl třeba. Počkej, bohodoho. Dobře, už. Už můžeme. It's free. Do prdele. Ani hovno. Kolik jsem vypětla nábojů? I guess jsme to hodně postříleli. Mám jsem umřel, actually. Že jednička, I guess? Když tak B1. Oh yeah. Dáme save hru znova, protože nechce riskovat. What is it, Snake? The Chinese say it is the strong swimmer who most often drowns. It is because the strong swimmer overestimates his abilities and underestimates the strength of the river. You are probably quite used to the mission now, but don't get careless. No, to taky trošku někdy podcenil. True. Jsem jak Chinaman. Doufám, že to je vyplý. Yes. Jak vypadá vůbec ta střelba z toho PSG-1? Jo, on si do tomu lehne, jo? Hustý. Docela real. A teď zase Mind Detector. Tyhle tam se zase spawnula, vážně. Okay, tady to musíme dělat asi nějak fikaně. Yes, fikaně, it is. No, někdo všechny pozbírat, no. Pokud máme plno. To je hrozný, vole. To vymýšlel ten design. Jaký sadista. Tak, tady hodím normálně žádný patlání. Pojď tam ten Chef Grenade, bráško. Žádný straní. Tak, a vidím kuáno. Já jsem čekal, že to bude nějak také fungovat. Tak. Hold on, ration možná. Ten by se hodil. Oh yeah. Já jsem to čekal, že tam něco bude. Utíkej. To je hlavně svém něco na sebe, vole. Good. To nepoznaj. Kámo, doufám, že jim po něj nepůjde. Bych ho zabil. No vlastně nevím ani jak bych ho zabil. Haha. Doufám, že to stíhám. Do prd. Já to nesnáším na tu oblast. Vypadá to cajk. Já zase budu čekat. Někdo využívá docela dost často, hej. Bednička možná? Bruh. Yes. This is it, boys. Tak, kolik mám nábojů? 10? Se budu pak modlit, aby tam padaly. Aby to dropovalo. Nebo ration spadlo znova. Tyjo, hezky. Hra štědrá. Velice štědrá hra to jest. To zní tak cute, ty vole, ale actually, ty vole, když je potkáte, oni vás kousnou do kulí a budou mít vaše koule v jejich puse. Snake, take your soliton radar. I know. I can't use it in a narrow space like this, right? Right. I'm sorry. No reason to apologize. Even the greatest masterpiece has its flaws. There's a Chinese proverb, the mind cannot be in two places at once. Make sure that you're not thinking of something else during the mission, okay? By možná byl dobrý stun grenade tady. Ty kokos. O mě jí. To je. To je vražditel. Kam chcem. Možná tudy? Hold on. No teda asi fakt ne, tady jsme byli boj. Ale byl jenom equip. Ale není špatný ten equip tady. Byl tady ration, byla tady konzerva. To tam se mě nikdo nemůže dočkat zase. Fuck. Nažer se. Mám si to plesnilo konzervu. Snakeu cakeu. Já vím. Někam se vydej, I don't care. Tady to byl myslím. Ta hra mě naučí dechat normálně. Ha! Oni jsou pořád happy, jo. Na ně udělala hodně velký dojem ta Meryl. Každopádně, boys, tady bych epizodu ukončil, jelikož bohužel musím končit. To vlastně nevadí, protože tady ta série vyjde vlastně celá najednou. Proč by vám to vadilo, že? Prostě si dejte nějaký chill, stejně to trvalo 100% tak hoďku. No hoďku vlastně ne, trošku méně. Takže odpočinoucí vole třeba, you little shit, kámo. Tak. První vražda. Když to nebyla. Doufám, že Meryl na mě nebude hnusná. Každopádně, jak jsem říkal, konec epizody. Doufám, že jste si to užili, doufám, že to bylo comfy. Doufám, že vám to zlepšilo náladu. A doufám, že se těšíte na následující díl, ve kterém nás čeká takový boss fight, ve kterém použijeme konečně tu zbraň, kterou jsme v životě zde nepoužili, kterou je PSG-1 neboli Sniper Rifle. Tak jo. A ještě jedna poslední věc, boys. Jestli mě chcete někdy přistihnout na streamu, určitě navštivte můj Twitch kanál. Twitch.tv/kviller_v2. To je ode mě vše a mějte se zatím hezky. Čus.